Tak, dobrý den. Slyšíte všichni? Spojení funguje? Super. Tak nebudeme to zdržovat a začneme. Já vás tady teda srdečně vítám na pokračování toho přípravného kurzu. Nejenom na maturitu z matematiky. Jmenuji se Marta Hlavová a jsem teda další z té posádky Ústavu technické matematiky, co se vám tady věnují od toho prvního kurzu. No a tématem toho dnešního kurzu, předpokládám, že to pořád jede podle tohohle plánu původního, tak dnes by mělo být teda na pořadu dne povídání a hlavně teda řešení příkladů, které se týkají planimetrie, to znamená geometrie rovinné. Tak. Budeme se tady bavit, nebo ty příklady, co tady budeme řešit, ty ukázkové, tak se tedy týkají vyloženě jenom té 2D geometrie. To znamená, do prostoru se moc nedostaneme, to bude až teprve za týden po Velikonocích. A ty základní pojmy, základní útvary, se kterými v té rovině budeme pracovat, tak ty tady teď vidíte vypsané. Všecko se to, nebo většina těch úloh, když jsem tak procházela ty maturitní zadání, ta všechna, tak většina těch úloh se točí kolem trojúhelníků a dost často ty úlohy, co se týkají geometrie. A dost často v tom trojúhelníku obecném to jde na využití kosinové a sinové věty. U pravoúhlého trojúhelníka pak jasně Pythagorova věta. No a u těch čtyřúhelníků podíváme se na to, co by se tam všecko asi jako, jaké typové příklady by se tam mohly vyskytnout, no a pak jasně umět spočítat obsah kruhu, obvod kružnice a td. O kuželosečky tady možná moc jako nezakopneme, protože ty kuželosečky myslím, že bude s vámi řešit kolega až na té přes příští lekci, která se týká analytické geometrie. Tak, když začneme hned tím prvním příkladem, který máte, koukáte na něj, tak ten tak jako na rozehřátí, tenhle ten příklad se týká jenom v podstatě poznatků nebo zjišťování toho, jak jste na tom s těmi základními věcmi, co se týkají úhlů. Čili jestli víte, co to je přímý úhel, jestli víte, co to jsou úhly vrcholové a jestli s tím teda umíte zacházet. Když tady teď já rychle překreslím to zadání, překreslím zadání té jedničky toho prvního příkladu. Jenom kvůli značení, které do toho hned doplním, tak máte jednu přímku, druhou přímku. Úhel těchto přímek se má zjistit a je to dané tak, abyste se k tomu úhlu nedostali jenom tím, že si protáhnete ty přímky a odměříte úhel. Máte to tam i napsané, že tohle řešení je špatné. A máte tady vyznačené teda ty některé úhly, tady máte 14 stupňů, tohle teď tady moc nevypadá, ale měl by tohle být pravý úhel. Tady pak máte úhel fi, tento další úhel prý 36 stupňů a pak tady máte úhel, který je 5 fi. Když tady jenom ty úhly ještě doznačím, jo, máte označené ještě vrcholy těch úhlů body A, B. Když tady ty úhly doznačím, tak budeme potřebovat si zjistit, kolik měří tenhle úhel. Pak budeme potřebovat zjistit, kolik měří tenhle úhel. A když si tam představíte ten trojúhelník, tak potom na základě toho jenom, kolik je součet úhlu v trojúhelníku, si doplníte ten poslední, který se po vás chce. Protože má se tady spočítat velikost toho úhlu gamma, když to tady označím, což je úhel těch dvou přímek. Tak, úhel beta. Máte tady úhel fi a úhel 36 stupňů. Tohle je přímka, čili celá tato, tenhle komplet součet vám dá dohromady 180 stupňů. Tady máte přímý úhel. Čili když si vezmete, kolik tady těch fi je, že jich tu máte 6 a máte ještě k tomu těch 36 stupňů, tak na základě téhleté rovnice jste schopni rychle spočítat, kolik je to fi. To budeme potřebovat, protože tenhle ten úhel beta se potom rovná to fi plus těch 36, protože tyhle ty dva úhly jsou shodné, protože jsou vrcholové.
Tak, tady když rychle spočítáte, kolik je teda to fí, takže 180 minus 36, takže tady dostanete 144. Takže vám vyjde jeden úhel fí, že je 24 stupňů. Takže ten úhel beta, který tady potřebujeme, ten úhel beta, ten je teda fí plus 36. Takže dostanete 36, 24, dostanete dohromady úhel 60 stupňů. Teď se nějak musíme dopracovat k tomu dalšímu úhlu, k úhlu alfa. Zase, vemte to přes ty vrcholové úhly. Tady mi teda odpuste, tohle by měl být 90 stupňů, že jo, úhel. Je tam ale ten symbol, takže je to jasné. Ono to vypadá jako 90 celý dohromady. To znamená, teď nekoukejte na to, jak je to špatně nakreslené, ale těch 14 plus těch 90, tenhle ten úhel, je zase vrcholový úhel stejný s tím alfa. Čili když si jenom spočítáte těch 90 a těch 14 k tomu, tak máte úhel alfa. Čili máte 104. No a teď velice jednoduše, jenom tím rozdílem, alfa, beta, gamma vám musí dát dohromady 180. Tak si dopočítáte, kolik je teda ten úhel gamma. Čili máte těch 180 bez 60, bez 104. Takže vám tady vyjde, kolik? Super. A ptali se vás, jaká je odchylka přímek PQ. Já jsem to přejmenovala tu odchylku na úhel. Takže kdybyste tam někde měli slovně odpovědět, což nevím, jestli se u této úlohy vyžadovalo, tak bych tam někde napsala, teda odchylka dvou přímek je 16 stupňů, čili velikost úhlu gamma. No, úhlů se týká ještě i ten druhý příklad. Tady. Ale už je v tom zamotaný trojúhelník. Takže tady v podstatě první použití, teď uvidíme, jestli v síny nebo kosíny, co tam jako, co se tam bude hodit. Body PQ, to tam v podstatě nepotřebujete. Když tu situaci překreslím, tak ono ve skutečnosti jde jenom o tohle. Úhel, který máte určit. Tady máte jednu stranu trojúhelníka, tady máte další stranu trojúhelníka, co do rozměru. A teď víte, že tento úhel je 55 stupňů. Takže jsme u těch trojúhelníků. No a vy máte k dispozici, že jo, u maturity máte k dispozici tabulky. Takže doporučuji opravdu se do těch tabulek jako podívat a v podstatě si naštudovat, co všecko v těch tabulkách můžete najít. Protože třeba k tomu obecnému trojúhelníku, který tady teď vlastně vidíte a o který jde, a máte určit jeden úhel v tom trojúhelníku, tak vy k tomuhle tomu trojúhelníku ty tabulky, že ho použijete, abyste to mohli dopočítat. A pak máte povolenou kalkulačku. Takže se neděste ani toho, že máte počítat sinus nebo kosinus nějakého neznámého úhlu. Kalkulačka je povolená, to znamená, možná už ji rovnou připravte, za chvíli budeme potřebovat. Jak na tenhle ten úhel? Zase, první krok. Dopočítejte si tady do toho přímého úhlu, do těch 180. Dopočítejte si aspoň jeden další úhel v tom trojúhelníku, o který jde. Čili zjistěte si, kolik měří tenhle ten úhel alfa. Ten úhel alfa dostanete velice jednoduše. Odečtete od toho přímého. Čili máte kolik? 125. No a teď, co z toho můžete tady použít? Když si správně přeznačíte podle toho obecného trojúhelníka ty strany, ty úhly teď teda máte, máte délku strany proti úhlu alfa
A tady máte délku strany proti neznámému úhlu. Takže si myslím, že nejrychlejší řešení je použít tenhle ten vztah bez toho 2R, čili vlastně použít tu sínovou větu v tomhle tvaru nebo v tom tvaru, jak to máte nahoře, to už je jedno. A porovnáním těch dvou sinus ku té protější straně rovná se sinus dalšího úhlu, zase co je proti té straně, se dopočítáte už k tomu úhlu fi. Čili když to napíšu, těhle těch 6 ku sinu toho úhlu fi, který chceme spočítat, je těhle těch 55, ten poměr musí být stejný ku sinu toho úhlu, co jsme si zjistili, těch 125. Čili vyjádříte si z toho ideálně, kolik je teda sinus fi, takže máte sinus 125 stupňů krát 6 lomeno 55. A kalkulačka má inverzní funkce, takže taky dobré s tou kalkulačkou umět zacházet. No a ten úhel dopočítáte. Máte výsledek zaokrouhlit, jak je to v zadání, když to přepneme. Výsledek zaokrouhlit na desetiny stupně. Tak, už jste to někdo nacvakali do kalkulačky? 5,1, přesně tak. Jo, čili vyjde vám takovýhle výsledek. Trojúhelníky. Teď jako pojedou chviličku jenom trojúhelníky. Chviličku, takovou delší chviličku. Takže v tom dalším příkladu máte řešit dvě věci. Máte určit velikost vnitřního úhlu gamma a zjistit velikost výšky na stranu AB. Pořádně proštudovat ten náčrtek. Protože ačkoliv tam máte ty úhly označené alfa, beta, gamma, tak když se podíváte na délky stran toho trojúhelníka, že jsou stejné, tak máte teda před sebou ne úplně obecný trojúhelník, ale máte před sebou rovnoramenný trojúhelník. 4, 4. A v rovnoramenném trojúhelníku jsou tyhle ty dva úhly stejné. Takhle. Čili okamžitě tady máte jeden poznatek, že alfa je stejné jako beta. No a díky tomu, že jako první se po vás chce spočítat velikost toho úhlu gamma a víte jednu stranu, druhou stranu i třetí, co do velikosti, tak tady byste asi neměli zaváhat hned s tím, co tam použít z toho přehledu těch vzorečků. Protože tam máte nejrychlejší vypustit na to kosinovou větu. Jo, a budete zase vědět, kolik je kosinus toho úhlu a zase zjistíte s pomocí kalkulačky, jaký teda k tomu patří ten úhel. Takže kosinová věta. Strana proti tomu úhlu, se kterým budete manipulovat, to jsou ty 4 odmocniny ze 3. To znamená, když vezmu ty 4 odmocniny ze 3 na druhou, tak teda mám tuhle 4 na druhou plus tuhle 4 druhou na druhou minus 2 krát 4 krát 4 krát kosinus gamma. Vyjádříte si z této rovnice, kolik je teda kosinus gamma. Takže odmocněna ze 3 na druhou, to máte 3 krát 16, takže co tam je, 48. Tady od toho odčítáte 2 krát 16 a dělíte to 16 krát 2, 32. Je to dobře?
Ne, není. Co tam je špatně? Znamínko, že jo? Kosinus na druhou stranu, to znamená, že to musí být tohle plus tohle minus tohle děleno. Jo? Takže já to tady takhle spravím. Takže dostanete záporný výsledek. Dostanete minus jednu polovinu, jako ten kosinus. A jak říkám, tady nemusíte nad tím bádat, kolik je ten úhel, máte k dispozici kalkulačku. Takže tady v ten moment u té maturity určitě použít kalkulačku. I když mimochodem ty úhly, pro který úhel dostanete, že jo, kosinus toho úhlu, dostanete hodnotu polovina odmocnina ze 3 lomeno 2, odmocnina ze 2 lomeno 2 plus minus, tyhle ty hodnoty byste měli už jako pomaličku znát. Z těch pro ty základní úhly. To znamená pro úhel, že jo, 30 stupňů, 45 stupňů, 60 stupňů a pak jak to vypadá, když jste ve druhém, ve třetím, ve čtvrtém kvadrantu s tím úhlem. Takže tady, když to teď hodíte do kalkulačky, tak dostanete ten úhel gamma kolik? Přesně tak. Takže máte 120 stupňů a máte půlku té úlohy. Pozor, tam se chtěly dvě věci. Ta druhá věc, co se tam má spočítat, je, že máte spočítat výšku. Výšku na stranu AB, čili spočítat kolik měří tato výška. Tak, víte úhel gamma, 120. Takže teď ale víte, kolik je to alfa rovná se beta. Součet úhlů v trojúhelníku je 180. Odečtete od toho těch 120, máte 60. Ty úhly jsou stejné, děleno dvěma, dostanete 30. Znamená to teda, že to alfa a beta máte teda 30-stupňové úhly, oba dva. A teď jsme u dalšího trojúhelníka, protože jakmile použijete nebo chce se po vás ta výška, tak si vzpomenete na to, že výška je kolmá na stranu. Já jsem to tady automaticky nakreslila, čili máte tady pravý úhel. No a jste teď v pravoúhlém trojúhelníku a pro ten pravoúhlý trojúhelník vy znáte tenhle úhel a vy byste znali, že jo, i tenhle. Vy jste si taky mohli dopočítat, kolik to je. A znáte délku přepony v tom trojúhelníku. Takže tady další využití goniometrických funkcí, teď to berete z pravoúhlého trojúhelníka, nepotřebujete sinovou, kosinovou větu, můžete rovnou teď vzít jenom, a co by se tady bude hodit. Chceme spočítat tuhle tu výšku a máte k dispozici velikost přepony. A víte tenhle úhel. Takže která funkce z toho sinus, kosinus, tangens, kotangens vám spojí tohle s přeponou? Tady je někde ještě taky ten přehled, jak to vypadá tady v pravoúhlém trojúhelníku. Tohle jsou vyloženě jako skeny z nějakých starých tabulek, jo? Takže možná už to teď vypadá trošku jinak. Ale když si uvědomíte, co je tady Ačko, Bčko, Cčko, co je to zač, C je přepona a vy potřebujete protilehlou stranu ku přeponě, tak to znamená, že funkce sinus. Jo? Takže na to vypustíte funkci sinus. Jo, já potřebuji couvat. Pardon. Jsem odjela až na konec. Tak. Potřebujeme funkci sinus. Takže sinus toho úhlu alfa je tedy protilehlá odvěsna ku přeponě. Čili to je velikost té výšky, co potřebujeme, přepona má 4. Takže když si z toho vyjádříte, tak abyste to mohli zase nasázet do kalkulačky, vyjádříte si, kolik tedy chcete počítat, tak chcete počítat sinus 30 stupňů krát 4. A to je...
tohle je polovina krát 4, čili dostanete 2. A údaje, pokud jsou všechny, tak jsou v centimetrech tady. Tak, další. Máte tu 3 trojúhelníky. A pro každý ten trojúhelník, to zadání je stejné, máte vždycky zjistit velikost té strany C. Takže různě tam máte rozházené úhly velikosti stran a máte ještě ke všemu, oni některé ty úlohy tam jsou toho typu, že vybíráte z nabídky. Jo. To znamená, tady přímo máte před sebou nabídku 5 hodnot a máte ke každému tomu té podúloze, když to vezmeme jako Ačko, Bčko, Cčko, když to zase označené stejně, tak máte ke každému tomu trojúhelníku přiřadit vlastně jedno to písmeno. Tak, ten první trojúhelník. Ten první trojúhelník, to by měla být klasika, to už tady jednou bylo. Toho prvního trojúhelníka znáte co? Tady stranu, úhel a chcete spočítat toto. Obecný trojúhelník, takže klasický příklad na použití kosinové věty. Čili jedete zase podle toho vzorečku, C na druhou rovná se jedna strana na druhou plus druhá strana na druhou minus dvakrát jedna krát druhá krát kosinus úhlu mezi nima. A C je teda potom odmocnina z tohohle. Tak, kosinus 60 je polovina, ale i když to dáte do kalkulačky, zase, co vám tam pod tou odmocninou zbyde? To už je po odmocnění, ale když to napíšu takhle, tak je tam 49, ale 7, máte pravdu. Takže máte první sedmička a to je teda za D. To znamená, že k té první úloze by přišlo zaškrtnout to Dčko. Další trojúhelník. Máte 2 úhly, známé 30, 60 stupňů a délka jedné strany. Máte dopočítat takhle Cčko. Tohle je maličko lehce na postřeh. Podle mě nejrychlejší uvědomit si, že když sečtete ty 2 úhly, tak máte 90 stupňů. To znamená, že tady musí být pravý úhel. Jo, 30 a 60 máte dohromady 90. V trojúhelníku i pravouhlem musí dát součet úhlu 180, čili tady máte jasně 90 stupňů pravý úhel. A jakmile si půjdete touhle cestou, což jako není asi jediná možnost řešení, můžete se tam i vyřádit s tou sinovou větou možná. Takže kdybyste se vydali tímhletím směrem, tak teď stačí znova zase vhodnou funkci pro ten pravouhlý trojúhelník goniometrickou, ve které bude figurovat přepona a máte jednu odvěsnu, máte známou. To znamená, můžete vzít buď to sinus 30 stupňů, což je 4 lomeno c, a nebo můžete vzít kosinus 60 stupňů, což je taky 4 lomeno c. Tady máte na výběr. Čili kdybyste vzali sinus 30 stupňů, tak počítáte 4 lomeno c, čili z toho si to c vyjádříte jako 4 lomeno sinus 30 stupňů. A kdybyste šli přes ten kosinus, tak to 4 lomeno c je zároveň kosinus 60.
Takže dostanete Cčko. Jo. Takže máte 8. A to je z toho výběru poslední E. No a poslední trojúhelníček. Co je tam známého? Tady je úhel 30 stupňů, tady jsou 4 cm, tady jsou 4 cm, tady je Cčko, které se má určit. Zase zbystřit, když tam máte dvě strany stejně dlouhé, máte před sebou rovnoramený trojúhelník. A to tedy znamená, že tady máte taky 30 stupňů. A to tedy znamená, že víte, kolik je tenhle úhel. 60, doplněk do 180, 120. No a když si vezmete teď tento úhel, že už je známý teď pro vás, tady víte stranu, máte spočítat tu protější, takže zase kosinová věta. Čili C bude odmocněna z čeho? První čtyřka na druhou plus druhá čtyřka na druhou minus dvakrát jedna čtyřka krát druhá čtyřka krát kosinus 120 stupňů. Takže pod odmocninou byste měli dostat kolik? No, to znamená, že pod odmocninou, když si tam dáte ještě nějaký mezikrok, ať tady něco máme, 48 pod odmocninou. Což je přesně 16 krát 3, takže když to částečně odmocníte, tak dostanete 4 odmocniny ze 3. A to je varianta C. Tak já teď provedu rychlou výměnu. Tak, ještě pořád trojúhelníky. Tak, správně označit úhly beta, beta. Tady je alfa, tady je alfa. Tady máte mít 8, tady 6,4, tady 5,6. Označím ještě vrcholy stejně, Ačko, Bčko, C a D. Tak, trojúhelníky dva u sebe a trojúhelníky jsou podobné. Takže když jsou trojúhelníky podobné, tak to znamená, že mají shodné úhly. A znamená to, že tam existuje nějaký koeficient podobnosti. To znamená, že ty strany, když si správně teď přepočítáte nebo správně označíte ty strany, které jsou si navzájem podobné v těch trojúhelnících, tak zjistíte pak v podstatě odpovědi na ty otázky. Vy to tam na papíru vidíte rovnou, ale tady je to až na dalším slajdu. Tady
potom zjistíte a dokážete rozhodnout, jak to vypadá tedy s těmi odpověďmi na tyhle otázky, kde se mělo vždycky jenom zaškrtávat, jestli ano nebo ne, jestli ten výrok platí nebo neplatí. Tak, já bych tady asi přeznačila, aby to bylo vidět. Když ty strany toho trojúhelníka u tohohle, dobře, u tohohle začnu, strana, tak třeba Ačko, Bčko, strana C. Jo? Teď jak jsou si podobné, tady máte ty úhly stejné, to znamená v tom druhém trojúhelníku, když to teď budu brát jako trojúhelník a ty strany tam dám třeba s čárkama, tak tady máte A s čárkou, tomu Ačku. U toho úhlu alfa tady teda budete mít nějaký C s čárkou a u toho úhlu beta budete mít nějakou tu stranu B s čárkou. Když jsou si ty dva trojúhelníky podobné, tak to znamená, že třeba to A s čárkou ku tomu A je stejné jako to B s čárkou ku tomu B, co do velikosti, a stejný jako C s čárkou ku tomu C. Takže teď se jenom podívejte. AB je tadyhle to naše Ačko. BD je to Ačko s čárkou. Takže mám tady tenhle ten poměr. BD, když vezmu ještě jednou a vezmu ho v řeči toho prvního trojúhelníka, tak to máte Bčko. A CD je teda B s čárkou. Takže tady máte dokázáno, že to první tvrzení, co tam je pravda. Protože jestliže jsou si podobné v tomhle poměru, tak když vezmete ten obrácený, máte že jo, stejné číslo. Máte jenom jedna lomeno, ten poměr podobnosti. Čili první, ano, první platí. Obvod trojúhelníka BCD je 1,25x větší než obvod ABD. No to znamená, že musíte zjistit, kolik je ten koeficient podobnosti. A vzhledem k tomu, že máte zjišťovat ten větší trojúhelník, ku tomu ABD, tak asi budeme koukat tady na ten koeficient a pokusíme se ho někde sehnat. Kolik je teda tohleto číslo? No a kde to zjistíte? Musíte vzít dvě strany, doufám, že tady jsou dvě, ke kterým máte rozměry. Jednu z jednoho trojúhelníka, druhou z toho druhého. Čili aby jedno bylo obyč, druhé s tou čárkou. Čili tady máte těch 8, to bez čárkou, a tady máte těch 6,4. Čili když si vyrobíte tenhle ten poměr, čili to B s čárkou lomeno B, když to zapíšu jako zlomek, tak máte ten koeficient podobnosti z malého trojúhelníka na ten velký. Kolikrát je ten druhý větší? Čili když to sem dáte, tak máte 8 lomeno 6,4. Dostanete kolik? Ku podivu těch 1,25. Což znamená, že ten větší trojúhelník je 1,25x větší než ten menší. A to teda znamená, že každá ta jeho strana je 1,25x větší než u toho malého trojúhelníka. Otázka zní, jestli obvod toho trojúhelníka většího je 1,25x větší. Jasně, když je každá strana větší než u toho malého, tak celý součet těchto tří stran bude 1,25x větší. Jo? To znamená, že tady, když zjistíte tohle káčko, ten poměr podobnosti, tak máte odpověď i na tu druhou otázku. Takže ta druhá taky ano. Platí to. Teď se vám tady dál nabízí, kolik je délka strany AB, jestli je to 5,12 cm. Poměr máte. Ačko čárkované taky máte, to je těch 6,4. Takže když si jenom z téhleté rovnosti spočítáte, že to K, ten koeficient, se taky musí rovnat to A s čárkou ku A, chcete Ačko, tak si spočítáte, že Ačko je to A s čárkou lomeno těch 1,25. Tak si spočítáte délku té strany AB, a mělo by vám zase vyjít to, co se tam nabízí.
bych měla být zpátky? Takže třetí taky ano, odpověď. No a čtvrtá, dopočítat délku strany BC úplně stejným stylem jedete. Koeficient podobnosti, velikost strany C bez té čárky máte. To znamená K rovná se C s čárkou lomeno C. Tentokrát chcete spočítat to C čárkované. Takže C čárkované dostanete jenom součinem. A pokud tam dosadíte ta správná čísla, čili těch 1,25 a 5,6. Tak se ku podivu zase, myslím, dopracujete k těm, pokud mě kalkulačka nespletla, tak se dopracujete k těm 7 cm. Takže všechny čtyři odpovědi, co se vám tam nabízely, jsou pravdivé. Docela zajímavé. O pravoúhlý trojúhelník už jsme tady několikrát zakopli. Teď ho tady máte v takové trošku jiné formě. Ale i když je ta úloha, textově to začíná, že se to týká dvou čtverců, tak k trojúhelníkům se tam dopracujeme. Tak, úhel fi, jeden čtverec strana X, druhý čtverec strana Y. Máte spočítat poměr těch dvou stran a ještě spočítat poměr, kolik je Y ku X. Tohle se má zjistit. A jediné, co ještě víte k tomu obrázku, je, kolik je tangent z tohoto úhlu. Čili máte informaci, že tangent je 9 třináctin. Tak, jo, tady se trefit s přímkou do rohu toho čtverce. To je důležité. Když to teď nebudete vnímat jako ty dva čtverce s tou přímkou, ale okamžitě si tam najdete pravoúhlý trojúhelník. Pravoúhlý trojúhelník ideálně, když tam najdete tento. Tak, tangent z toho úhlu, který máte k dispozici v pravoúhlém trojúhelníku, je poměr protilehlá odvěsna ku přilehlé odvěsně. Protilehlá odvěsna, vzhledem k tomu, že tady jedete opravdu až do vrcholu toho čtverce s tou přímkou, tak tady máte y. A přilehlá odvěsna, máte to tady napsané už jednou nahoře, součet těch dvou stran, čili x plus y. Takže ten tangens těch 9 třináctin, co tady máte, je vlastně poměr y lomeno x plus y, protilehlá ku přilehlé, tangenta. Takže teď už můžete zapomenout na ten tangens fi a s tímhletím dál zacházet jako s rovnicí a snažit se z téhleté rovnice dostat to, co potřebujete, čili y lomeno x. Takže když to teď tady takhle odseparuju, 9 krát x plus y rovná se 13y, z toho vyrobím po první úpravě rovnici. X je na jednu stranu, těch je tam 9, y je na druhou stranu, těch je tam teda 13 minus 9, takže tam zbydou 4. No a teď potřebujete y lomeno x, takže když vyrobíte y lomeno x, tak dostanete těch 9 čtvrtin zlomek, čili y lomeno x se rovná 9 čtvrtin
A jestliže to máte napsat jenom v tom poměru y ku x, ne jako zlomek, tak teda odpověď y ku x je teda 9 ku 4. Přepsat to ve stejném tvaru nebo v tom tvaru, v jakém teda ten výsledek má být, v jakém je požadovaný. Tak a pojedeme dál. Jak máte, jenom připomínám, jak máte to, co jste obdrželi, že jo, to, ty příklady, to zadání, tak já jsem to tam trošku odlišila. Ty příklady, co jsou s hvězdičkou, a myslím, že jich tam pár máte, zatím jsme asi ještě na žádný nenarazili, ale za chvilku to, ne, narazili už, myslím, že už jo. Ještě ne. Teď zrovna jsme u té sedmičky. Ty příklady, co jsou označené hvězdičkou, tak to jsou příklady vybrané z té matematiky rozšiřující. Čili všechno tohle doteď bylo vlastně základní verze maturity z matematiky. Všechny ty příklady. Ty ohvězdičkované jsou teda z té matematiky rozšiřující. Tady to není ohvězdičkované, máte to jenom v tom, co jste dostali v té plachtě. Takže trošku možná něco obtížnějšího maličko. Ale v tomto případě máte znova zase jenom rozhodnout o pravdivosti těch dvou tvrzení. A to první vám říká, že obsah rovnoramenného trojúhelníka je větší než obsah tupoúhlého trojúhelníka. Důležité je, že všechny ty trojúhelníky, tři, jak je tam máte naskládané vedle sebe, ten ostrouhlý, rovnoramený a tupoúhlý, že všechny ty trojúhelníky mají jednu stranu stejně dlouhou. A ten zbývající třetí vrchol leží na rovnoběžce právě s tou stranou, kde, nebo s tou přímkou P, kde leží tyhle ty tři shodné strany těch trojúhelníků. Znamená to tedy, že všechny ty tři trojúhelníky mají stejnou výšku. Když se počítá obsah, potřebujete výšku. Znamená to tedy, že všechny ty trojúhelníky mají stejný obsah. Takže to první tvrzení není pravdivé. Jo? To není pravda. A co to druhé tvrzení? Pro každou výšku v libovolném z uvedených trojúhelníků platí, že její velikost je nepřímo úměrná délce příslušné strany. Nepřímá úměrnost znamená, že když chcete vyjádřit jedno pomocí druhého, takže aby to byla nepřímá úměrnost, tak pokud budu chtít vyjádřit výšku, tak ji budu vyjádřovat pomocí té strany, že tam bude jedna lomeno délka té strany, nebo něco lomeno. Nepřímá úměrnost. No a z čeho byste to vyjádřili? Vemte si třeba jenom vzoreček pro obsah. Jak počítáte obsah trojúhelníka, libovolného? Vezmete A krát výška na A lomeno dvěma. Vyjádřete si teď z téhleté rovnice, si vyjádřete výšku. Jaký vztah dostanete pro výšku? Výška je teda 2x S lomeno malé a. Takže tady máte krásně 2x S krát 1 lomeno a. Máte tady nepřímou úměrnost. Čili to druhé tvrzení je pravdivé. Jenom na základě toho výpočtu vlastně obsahu. Tak blížíme se do sekce nejenom tři body trojúhelník, ale už tam bude i něco složitějšího. Takže tady jenom připomenutí, jak to funguje třeba z hlediska obsahu s rovnoběžníkem a s lichoběžníkem. Takže připomínám znova, opravdu je dobré se do těch tabulek podívat a nastudovat si, co všechno v těch tabulkách máte k dispozici. No a určitě něco z toho se bude hodit při řešení toho dalšího příkladu.
kde máte takový zajímavý útvar, poskládaný ze dvou kosoštverců. A máte spočítat na základě znalosti obvodu toho útvaru a velikosti úhlu, máte spočítat obsah. Tak, je známý tento úhel. Je to kosoštverec, to znamená, tady všude máte stejné údaje. A protože máte daný obvod, tak obvod dostanete jako šest těch áček. Tak víte, jaká je délka strany toho kosoštverce. Jo, máte celý obvod, máte 24, to znamená, že délka té jedné strany jsou 4 cm. Ta bude potřeba. Teď, co se dá z toho úhlu zjistit? Máte ten úhel takhle vně, ale díky té rovnoběžnosti těch stran kosoštverce máte ten úhel okamžitě i tady. A to znamená, že polovina, jak je to souměrné, polovina tady úhel fi je 140, čili tady kromě těch 140 stupňů máte okamžitě 70. A kosoštverec má ty úhly protější shodné, čili máte těch 70, jo, i tady. Když počítáte obsah toho kosoštverce nebo obsah toho rovnoběžníka, tak potřebujete stranu a potřebujete výšku. A nedělíte potom tenhle ten součin dvěma, ale necháte to takhle komplet. Jenom strana krát výška a dostanete obsah. Čili pokud se nám tady povede spočítat výšku, tak budete umět pak spočítat obsah. A tu výšku by se vám mělo povést spočítat, protože když konstruujete výšku, tak tady máte pravý úhel. Tento úhel víte, kolik je, 70 stupňů, a tohle víte taky, kolik je. To jsou ty 4 cm. Takže v pravoúhlém trojúhelníku znáte přeponu, znáte úhel. To znamená, dopočítáte si, kolik je tohleto v pomocí čeho? Sinus. Asi tady nejlepší, nejjednodušší. Čili když vezmete sinus těch 70 stupňů, tak dostanete V lomeno Ačko. Potřebujeme z toho tu výšku, čili výšku máte A krát sinus 70 stupňů. No. Protože máte obvod tohoto útvaru, jsou to kosoštverce, stejné strany. Jo, čili fakt je tam těch Aček 6. Ne. Obvod celého toho obrazce je 24. A buď to si to spočítáte, kolik to je, anebo to můžete si předpřipravit úplně a nasázet teda do kalkulačky až ten komplet výsledek, nebo až do toho úplně kompletního předpřipraveného výsledku. Takže když teď máte vyjádřenou výšku, tak si dokážete spočítat obsah toho jednoho kosoštverce. To je jenom A krát tato výška. A vy potřebujete dvakrát. Čili to, co se hledá, je dva tyto kosoštverce. To znamená dvakrát A krát, ještě když už tam za tohle dosadím, a tohle určitě na kalkulačce, protože sinus 70 nebo 70 stupňů nepatří k těm známým úhlům, k čemu dáte z hlavy, že jo, kolik je sinus. A máte zaokrouhlit na celé centimetry čtvereční. Takže kolik?
Na mě nekoukejte, máte mobily. Ne, ne, ne. Dvakrát. To máte jenom jeden. Takže zhruba 30. Tak, můžeme dál? Tak jedem. Teď přijde na řadu lichoběžník. Takže vy máte ty vzorečky tam všechny na té poslední stránce, tak se tam podívejte, přečtěte si zadání pořádně a koukněte dozadu na ten vzorec, co je tam k dispozici pro lichoběžník. Vzoreček, který se týká obsahu lichoběžníka. Protože ten bude potřeba. Máte tedy lichoběžník rozdělený na dva trojúhelníky. Znáte velikost obsahu toho lichoběžníka. To je těch 32 centimetrů čtverečních. Víte, kolik je výška, to jsou ty 4 centimetry. A znáte délku jedné základny. Takže nevíte, jestli znáte velikost AB nebo CD. Jedno z toho to bude, těch 6 centimetrů. Takže já to tady do obrázku nebudu malovat, ale napíšu tady, že A je teda 6 centimetrů. Máte řešit, o kolik se liší obsahy těch dvou trojúhelníků. To znamená, určitě budeme potřebovat dopočítat tu druhou základnu. Protože pro obsahy těch trojúhelníků budete potřebovat právě ty základny. Takže vzorec na obsah lichoběžníka. Jedna základna plus druhá základna krát výška lomeno dvěma. Takže tady máme druhou základnu B, tak si z toho vyjádřete to Bčko z té rovnice. Čili máte tady 2S, že je teda A plus B krát výška. Čili to Bčko dostanete jak? Vezmete 2S, vydělíte to výškou a odečtete od toho A. Pokud tam dosadíte všechno, tak dostanete docela pěkné číslo. Tady je Včko 4 sem, to znamená děleno dvěma, takže tamhle 16, nebudu to násobit nejdřív dvěma. A 16 minus 6 máte 10. Jo? Takže dostanete 10. Takže teď už to tady můžu i do toho obrázku dopsat, kde je to Ačko, kde je to Bčko, vím, co je větší, co je menší. Takže tady je teď to B, tady je to A, podle toho mého značení. No a teď už dokážete spočítat obsahy obou dvou těch trojúhelníků, protože vy máte tu společnou jejich výšku, to V. Takže když tady vezmu ten první trojúhelník, A, B, D, kolik to teda bude, tak vezmete to Bčko krát výška lomeno dvěma, čili dostanete B je 10, výška jsou 4, 40 děleno dvěma máte 20. A ten trojúhelník B, C, D, ten bude mít teda obsah A krát výška lomeno dvěma. Takže Ačko 6 děleno dvěma 3 krát 4 12. A otázka zněla, o kolik centimetrů čtverečních se liší obsahy těch trojúhelníků. Takže o 8.
Takže se liší o 8 cm. Tuším, že tohle byla, pokud si pamatuju správně, že tohle byla zase úloha toho typu, kdy se vybíralo z nabídky řešení. Takže pokud si člověk nechtěl jenom typnout, tak si to spočítal a to o 8 to tam bylo. Jako jedna volba. Matematika rozšiřující. Čili dříve ta matematika plus. Opět kosočtverce v té úloze 10. A k řešení této úlohy, protože máte spočítat obvod toho pětiúhelníku, stranu kosočtverce znáte, 3 cm, a pak tam máte údaj, kolik je kosínus toho úhlu u vrcholu A. Jedno z možných řešení. Jo, určitě to, co vám tady jako předvádím, ta řešení, tak to nevím, nemusí to být ve všech jako případech to nejjednodušší. Jo. Možná byste přišli i na něco lepšího. Ale v tomto případě překreslím pro jistotu. Když dáte 4 ty kosočtverce k sobě, to znamená, tam to doplníte, tak vlastně dostanete základ toho obrazce. Čili kterou délku potřebujete spočítat, to, co je nejdůležitější, je tady v podstatě úhlopříčka z kosočtverce. Všechny tyhle délky víte, jsou to ano, 3, všechno, tohle je jasný. Čili bude to 6x3 plus něco. Ten obvod, co máte spočítat. A tohle je úhlopříčka v kosočtverci. Když tady teď ještě přikreslím takhle druhou úhlopříčku v kosočtverci, kosočtverec je ten speciální rovnoběžník, který má úhlopříčky na sebe kolmé. Tyhle dvě úhlopříčky jsou na sebe kolmé. Já když to tady překreslím takhle, ještě jednu a druhou úhlopříčku, tak, teď tu úhlopříčku druhou mám tady u toho spodního. Jsou stejně veliké, rovnoběžné. A tahle ta úhlopříčka druhá je kolmá na to, co chcete spočítat. Tady je 90 stupňů, protože těch 90 bylo tady. A tu druhou úhlopříčku, tu kratší, teď dokážete rychle spočítat. Protože v tomto trojúhelníku víte, kolik je kosinus tohohle úhlu, to je ze zadání. Máte ty dvě strany, které jsou vedle, to znamená jenom kosinová věta a dopočítáte si tuhle kratší úhlopříčku. Když ji tady označím jako x, tak tohleto x si teď dokážete spočítat. A přes tohleto x se potom dopracujete k tomuhle tomu y a přes pravouhlý trojúhelník. Takže teď to x, jak ho spočítáte? Jenom kosinová věta. Vy máte přímo, že kosinus toho úhlu je 1/9. Tady je úhel alfa a kosinus toho úhlu alfa je 1/9. Takže to x odmocní na tady 1/3 na druhou, 2/3 na druhou, minus 2×3×3 krát kosinus toho úhlu, čili krát 1/9. Takže to x vám vyjde odmocněna z 18 minus 2, 16, 4, vyjde to x.
A kdo si uvědomí, že tady je pravý úhel? Máte tady jenom tu přenesenou úhlopříčku, jsou rovnoběžné, tady jsou na sebe kolmé, takže tady to musí být taky kolmé. Kdo si uvědomí, že tady je ten pravý úhel a my potřebujeme spočítat tohle y. A tohle víte, kolik je? Dvakrát délka strany, že jo? Tohle je taky těch 6. Takže si tady jednoduše jenom Pythagorovou větou dopočítáte to y z pravoúhlého trojúhelníka. Čili to y teď tady vyjde jako odmocnina. Délka té přepony je teda 6 na druhou. Minus tyhle ty 4 na druhou, čili minus to x na druhou. Takže dostanete odmocninu 36 minus 16 odmocnina 20. Což je, když to částečně odmocníte, kolik? 2 odmocniny z 5, přesně. Takže na začátku, jak jsem říkala, že ten obvod bude těch 3x, teda 6x 3 plus něco, tak tady teď máte to něco, co k tomu přidáte. Jo? Čili obvod, to, co se mělo spočítat, je tedy 6x ta délka té strany toho kosočtverce, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, plus to y, což teda máte 18 plus 2 odmocniny z 5. Nechtělo se to vyjádřit číselně, myslím, nechat to takhle v tom tvaru s tou odmocninou. Možná, že to byla zase úloha na výběr z nabídky. A mělo by to teda být tohle, že v centimetrech. Tak pokračujeme tou M+, matematikou rozšířenou. A až na jeden příklad, tam už zůstanem v té matematice rozšířené. Tak. Máte tam čtverec a otočený čtverec. Délka strany toho čtverce i toho původního, otočeného i původního, byla 3 cm. A máte informaci o tom, kolik je ten úhel toho otočení. Chce se po vás spočítat obsah té společné části těch dvou čtverců, toho původního a toho otočeného. Tak. Co s tím? Určitě umíte dopočítat tento úhel do 90. Čili tady okamžitě dopočet do 90, tenhle ten úhel vám vyjde u toho Ačka. Úhel vám vyjde, tady jenom udělám místo, vyjde 62 stupňů. A myslím, že všichni budete souhlasit, když řeknu, že tadyhle je osa souměrnosti těch dvou čtverců, tak jak jsou natočené, i osa souměrnosti toho, hlavně toho útvaru, který tam vzniknul. A když si tam dokreslíte takhle tu osu souměrnosti, tak máte informaci tady o tom úhlu, 31, půlka, a tady nezapomeňte, že je pravý úhel. A dál nezapomeňte, že tahle strana je stejně dlouhá jako před tím otočením, 3. Takže se teď vlastně soustředíte jenom na tenhle ten pravouhlý trojúhelník, ve kterém teď znáte úhel, tuhle délku strany, tyhle ty 3. No a když si dopočítáte tu druhou odvěsnu z toho trojúhelníka, tak budete vědět, kolik je obsah té poloviny. Protože ten obsah je pak jenom součin, že jo, těch dvou
odvěsen. Takže teď jak na to, která funkce vám spojí tyhle ty dvě v pravoulém trojúhelníku, ty dvě odvěsny, tangens nebo kotangens. Takže když vezmete tangens toho úhlu 31 stupňů, tak já to tady označím nějakým malým áčkem, tenhle ten kousek, tu druhou odvěsnu. Takže ten tangens těch 31 stupňů teda máte protilehlá ku přilehlé odvěsně, takže dostanete toto. Když si z toho vyjádříte áčko, tak máte, že je to teda třikrát tangens těch 31 stupňů. A protože máte spočítat obsah u toho pravoúhlého trojúhelníka, tak když si dopočítáte druhou odvěsnu, tak krát ta první máte obsah jednoho. Je to souměrné, čili budete tam mít ten trojúhelník dvakrát. Čili obsah celého toho obrazce máte jako dvakrát obsah toho jednoho trojúhelníka, takže vám stačí jenom jedna odvěsna krát druhá odvěsna lomeno dvěma krát dva, to se s tím vyruší. Takže vám tady zbyde jenom to A krát ty tři. Za to áčko tam dosadíte, čili budete mít 9 krát tangens 31 stupňů. No a zase použijete kalkulačku, protože úhel 31 stupňů, k tomu spočítat tangens. To není úplně úloha na to dát to z hlavy. A máte zaokrouhlit na desetiny centimetrů čtverečních. Takže zkuste, kolik vám vyjde i s tím zaokrouhlením. Počítá někdo? Ne. Ještě jednou? Jo, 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 přesně tak. 5,4 centimetrů čtvereční. I s tím zaokrouhlením. Tak, úloha následující. Tam si, prosím vás, budete muset opravit chybu. Tam se mi povedl překlep. A povedl se mi asi, protože to bylo Ctrl-C, Ctrl-V, tak je asi chyba i tady. Jasně. A když si čtete to zadání, tak jak je tam to, co se má řešit? Tak pro úhel beta rovná se 80 stupňů. Vypočtěte rozdíl alfa minus beta. Opravte si tam to alfa minus fi, tam má být. Jo, škrtněte tam to beta s tím minusem a máte spočítat rozdíl alfa minus fi. Takže to se omlouvám za překlep. No a tahle úloha je trošku jiná, abyste si odpočinuli od těch trojúhelníků, protože tohle je úloha na co? Na kružnice jednak, ano, jo, ale něco speciálního s kružnicema tam je. Ty úhly tam jsou zajímavé. To je na středový a obvodový úhel úloha, jo. Takže tady připomínka toho, jak funguje středový a obvodový úhel, čili když vezmete kružnici, a ona možná ta připomínka, ať tady šetřím tabuli, ono to možná bylo tady, bylo. Máte to i v tabulkách. Jo? Čili ten obrázek, co tady vidíte, vlevo dole. Tak pro dva body na kružnici, když vezmete úhel do středu, tak velikost tohoto úhlu je vždycky dvakrát větší, než když vezmete vrchol toho úhlu na obvodu kružnice. Středový a obvodový úhel. Čili tohleto alfa s čárkou, nebo tohle alfa se dvouma čárkama, nebo tohle jednočárkovaný alfa, je vždycky polovina toho úhlu beta. Nebo spíš beta je dvojnásobek těch alfa. To beta je teda středový úhel, ty alfy to jsou všechno obvodové úhly.
Takže když to zakomponujete teď do téhleté úlohy, kde máte dvě kružnice, to znamená, že tam budete mít vlastně na dvakrát středové a obvodové úhly. Tak pokud si zapíšete ty vztahy, které tam mají teda platit mezi úhly alfa, beta a gamma, tak když to vezmu na té velké kružnici, v té kružnici M, tak ten úhel fi, co tam máte, je obvodový, beta je středový. Máte tam tu stejnou základnu, ty dva body. Znamená to tedy, že ten úhel fi je polovina té bety. To je z té velké kružnice. Teď do toho zapracuju ještě tu malou kružnici. A v té malé kružnici ty dva body tam zůstanou stejně, nad kterýma počítáte nebo nad kterýma se řeší ten úhel. Ale přibyde vám tam ještě středový úhel alfa pro tu malou kružnici a to beta se stane pro tu malou kružnici se stane obvodovým úhlem. To znamená, že z té kružnice K máte zase vztah, že beta rovná se alfa lomeno dvěma. Za A. Pokud tedy znáte velikost toho úhlu beta, že máte daných těch 80 stupňů, tak dokážete velice rychle spočítat, kolik je beta. Kolik je alfa. Odsuď. Protože alfa je ten středový k tomu beta, takže tady máte 160. A dokážete zase z toho prvního vztahu spočítat, kolik je to fi. Takže tam máte zase naopak polovinu, takže 40. Takže to opravené, co se mělo u toho Ačka určit, říkám, opravte si tenhle rozdíl, se chce po vás, alfa minus fi, tak máte okamžitě 120 stupňů. A dál, za B. Máte vypočítat velikost úhlu beta. A tady už chyba není, takže tady se naopak hledá beta. Když víte, kolik je alfa plus fi a máte informaci, že tento součet je 180 stupňů. Takže fi máte tady vyjádřené pomocí beta, odsud si taky vyjádříte alfa pomocí beta. Z této druhé rovnice dostanete, že alfa rovná se 2 beta. Dosadíte to sem, čili 2 beta plus beta půl je 180 stupňů a spočítáte beta. Čili těch beta tam máte 5 polovin, že jo? Dvě celé a ještě půlka k tomu. Čili ten úhel beta dostanete 2x 180 děleno 5, takže 360 děleno 5. Přesně tak. To se dá i bez kalkulačky. Tak, poslední příklad, teda ne jako úplně poslední dneska, ale poslední ten bezhvězdičkový, poslední z té normální části maturity z matematiky. No a jasně, jsou tam zase kružnice, kruhy a řeší se tam tentokrát obsahy. Takže vlastně tady je ta poslední jako část toho, co se týká obsahů, obvodů. Někde už tam předtím v tom přehledu bylo, že jaký je vzoreček pro obvod kruhu, pro obsah kruhu, čili tohle zase všecko vědět, protože to tady teď u tohohle příkladu budete potřebovat. Chce to číst pořádně. Máte tam 4 tmavé půlkruhy a bílý 6-úhelník.
Máte to ještě tak jako pěkně tam zadané, že ten bílý šestiúhelník se skládá ze dvou shodných čtverců a dvou shodných rovnoramených trojúhelníků. Vidí tam někdo třeba z hlediska obsahu toho, té bílé části, než to skládat z těch trojúhelníků, obsah té bílé části dá se nějak vyjádřit jenom pomocí obsahu těch čtverců? Tři ty čtverce, že jo? Takže tohle by to chtělo tam okamžitě vidět, že tam jsou tři obsahy těch čtverců. No, ale vy se potřebujete k obsahům těch čtverců dopočítat, to znamená, potřebujete asi délku strany. A vy máte celkový obsah tmavých částí toho obrazce, že je 32 pi centimetrů čtverečních. Čili tmavé části obrazce, to jsou ty čtyři půlkruhy. Čtyři půlkruhy, to jsou dva plné kruhy. Jo, když to ještě zjednoduším. Čili dva plné kruhy, když si dám jako R, jako neznámou poloměr, tak obsah kruhu je pi R na druhou. Čtyři půlkruhy, takže dva celé kruhy já potřebuju. No a to máte těch 32, ten údaj. Čili tady máte 32 pi, jenom jsem zapomněla. Pi zkrátit, máte okamžitě R na druhou, že je 16, čili R jsou 4. Ten údaj máte v centimetrech. A teď jenom pozor, to R je poloměr. Chce se po vás teď spočítat jako obsah toho bílého šestiúhelníka, čili ty tři čtverce, ale ten čtverec teď nemá délku strany R, ale on má délku strany D, čili 2R. Takže vy musíte pro ten obsah u téhleté úlohy spočítat 2R na druhou, to je jeden čtverec a máte ho tam třikrát. Čili 8, 64 krát 3, 192, děkuju, centimetrů čtverečních. No a poslední dvě úlohy dnes jsou už teda opravdu jenom ta M+, ta matematika rozšiřující. A jsou to v podstatě, když si vezmete tu maturitu z matematiky, pokud jste se do toho koukali a teď víte, kolik už jako těch částí z toho máte probraných, tak u té maturity z matematiky v podstatě na kružítko, na pravítko nemusíte sáhnout. Tam z hlediska geometrie máte jenom výpočty obsahů, dopočty délek a td. Jo? Je tam pak něco i ze stereometrie, něco málo je tam i třeba z objemů. Ale kružítko, pravítko nemusíte vzít do ruky. Ale u té matematiky rozšiřující se vždycky objeví aspoň jedna úloha na rýsování, na konstrukci. Taková ta úloha, kde všecko krásně zkonstruujete jako v tušce a pak to máte obtáhnout propiskou, aby se to dalo dobře naskenovat a dalo se to dobře někam poslat. Funguje to ještě stejně pořád, že jo, takhle, tímhle stylem. Takže teď u této úlohy, konstrukční, a ty konstrukční úlohy jsou tady dvě, a to jsou úlohy, teď myslím, z loňských maturit. Tahle ta první úloha je taková ještě celkem jako jednoduchá. Tohle je grafické zadání, jasně vy tam koukáte na ten text, co se tam jako s tím pak má dít. Hledá se trojúhelník, pro který teď znáte... z textu několik důležitých věcí a zbytek tedy vykoukáte z toho grafického zadání. Takže máte danou přímku, máte dané dva body. A v textu
máte důležitou informaci, že se hledá rovnostranný trojúhelník ABC. Jo, to tam nepřehlídnout. Ten trojúhelník, který se tady má sestrojit, má být rovnostranný. A víte, že bod B má ležet na té přímce P a ten bod S, který máte tady k dispozici, že tenhle ten bod S má být střed strany. A jenom jak tady jako je ta informace o tom, že něco je střed. Já bych na to okamžitě vypustila jako středovou souměrnost. A teď na co? Jeden vrchol leží na přímce P, tady máte střed té strany. To znamená, že ten druhý vrchol tady někde bude muset ležet taky na přímce, kterou dostanete středovou souměrností. S tímhletím středem. Další informace, která tam je, že ten poslední vrchol má ležet tady na té přímce SU. Pardon, že ten bod U, pardon, ne, že byste tam měli hledat to Ačko, ale že ten bod U leží na té straně, co prochází tím Ačkem do bodu C. Já se tady pokusím napasovat jeden ten trojúhelník, jak by to asi mohlo vypadat, abychom tady mohli pak provést nějaký rozbor a provést tu konstrukci. Budu to vydávat za rovnostranný trojúhelník. Čili tady má ležet bod B, tady někde má být bod C a tady někde má být bod A. Rovnostranný trojúhelník, čili všechny tyhle ty tři strany stejně dlouhé, všechny úhly stejně veliké. Délku strany nevíte, ale víte ten úhel. V rovnostranném trojúhelníku máte 60 stupňů úhel. Čili tady má být 60, tady má být 60, tady má být 60. Když využijete té středové souměrnosti, tak dobře, pokud si sestrojíte tadyhle tu přímku P středově souměrnou, podle toho středu S, tak máte nějakou informaci, kde musí ležet to Cčko. A důležité je teď, že u toho Cčka tady máte 60 stupňů a že tu máte tyto dva body k dispozici. Máte U a S, to znamená, že ten úhel nad tím U a S ale je taky 60 stupňů. Takže středový a obvodový úhel a umět sestrojit množinu všech bodů, které budou vrcholy úhlu obvodového 60 stupňů nad touhletou dvojicí. Jo? Čili kdybyste teď psali ten postup nebo zápis té konstrukce, tak první krok by asi bylo tadyhle sestrojit si nějakou tu přímku P s čárkou. To znamená, že použijete středovou souměrnost se středem v bodě S, a ta středová souměrnost vám tu přímku P převede do té přímky P s čárkou. A potom si vyrobíte množinu. Oni to jsou, že jo, kruhové oblouky, dva, ta množina. Všech bodů. Že úhel nebo velikost úhlu U, X a S je 60 stupňů. A bod C pak najdete jako průsečík téhleté množiny s tou přímkou P s čárkou. Jo, takže to je nějaký takový stručný zápis konstrukce. A kdybyste to nyní teda opravdu čertali, ne, rýsovali, nebo se pokoušeli o to řešení,
Já se ještě podívám přesně, jak tam ty body zhruba rozhodit. Takže bod U, tady bod S. Tak teda vyrobím tu středově souměrnou přímku P, čili ve stejné vzdálenosti od SK. Vyrobíte to P s čárkou. No a teď výroba toho oblouku K nebo té množiny. Obvodový úhel má být 60, to znamená, že středový je dvojnásobný 120. Střed toho oblouku bude středem té úsečky, teda bude ležet na ose té úsečky US. Čili když si vyrobíte osu, tak máte informaci, kde leží střed této množiny K. A tady, pokud si tam představíte někde ten střed s tím středovým úhlem, ten středový úhel má teda být 120. To znamená, že půlku tady máte 60, tady je 90, čili k tomu vrcholu se dopracujete, když odsud odměříte 30 stupňů. 30, 90, 60, pravoúhlý trojúhelník. Pak tam dostanete, u toho středu dostanete těch 120 dvakrát, když tam máte ty trojúhelníky. Čili vlastně teď jde o to umět z toho bodu U nebo z toho bodu S tady se strojit úhel 30 stupňů. No ale 30 stupňů to ještě jde krásně i bez úhloměru, jenom kružítkem. Najdete si střed toho oblouku K. No a když tady potom tu množinu načrtnete, tady by někde byla ještě druhá část té množiny. Ono to vypadá takhle. Zajímavý je ten horní oblouk, protože vy potřebujete průsečíky té množiny těch úhlů 60 stupňů obvodových. Potřebujete průsečíky s tou přímkou P s čárkou. Zjistíte, že jsou ty body dva a máte dvě řešení pro ten bod C. Čili vezmete tady jeden bod C, tady vezmete druhý bod C, ke každému tomu Cčku dohledáte přes střed, dohledáte ten bod B. A doplníte tam podle velikosti strany, doplníte ke každému ještě to Ačko a A s čárkou. Kontrola, měli byste se trefit, že jo, měli byste projít tím bodem U, co tady máte. Takže teď tady záleží na tom, jak moc to já se svým rýsováním tady na tabuli provázkovým, jak moc to bude přesné. Takže C s čárkou, B s čárkou. To tady asi budu muset lehce ošidit. Tak. Čili tady vyjde jeden trojúhelník. A ještě tady někde dostanete jeden. Rovnostranně moc nevypadají. Já jsem tady dala zase Cčko, špatně označený. Bod A tady. Tohle je určitě bod A. Tak jedno Ačko, tady by někde vyšel druhý. Měly by být rovnostranné, říkám, tady nevypadá zase tak, jak by mělo. Ale ten postup konstrukce i s tím obvodovým středovým úhlem asi v pohodě, pochopili.
jak to funguje. No, ta poslední úloha, jak jsme na tom s časem? Vydržíte ještě na tu poslední? Jo. Ta poslední úloha mě teda přišla docela dost zajímavá, protože co jsem šla i zpátky do historie těch příkladů v té matematice rozšiřující, tak to je, šla jsem až do roku 17 a žádná úloha takovéhohle typu se neobjevila až loni. To úplně jako nějaká novinka. Máte dva body přímku, vypadá to podobně jako ten začátek tady. A opět se má konstruovat trojúhelník. A teď ty údaje, co pro ten trojúhelník máte. Ty dva vrcholy, to Ačko, Bčko, co tam je. To Ačko, Bčko, co tam je, tak to mají být teda dva vrcholy trojúhelníka. A víte, že délka těžnice toho trojúhelníka na stranu AC má stejnou délku jako strana AB. A víte, že to Cčko, ještě ten vrchol, máte umístit na přímku. Dlouho se tam takováhle úloha neobjevila a je to úloha, která se řeší pomocí stejnolehlosti. Takže jestli si pamatujete, co to je stejnolehlost, a ještě ke všemu se to řeší pomocí kružnic a stejnolehlosti. Já tady zkusím jenom jeden trojúhelník, jedno řešení zase nějak napasovat, tak aby to odpovídalo, aby to vypadalo. Abychom mohli aspoň provést nějaký ten rozbor a případně si říct, jak bude vypadat konstrukce, ale konstrukci si radši pak proveďte sami. Takže chci, aby těžnice a těžnice na stranu AC, to znamená těžnice na tu stranu, kterou nemáte k dispozici. To Cčko se právě hledá. Aby ta těžnice na stranu AC čili tohle. Malý B. Aby měla stejnou velikost, jako máte to AB už k dispozici. A Cčko má pak ležet někde na té přímce, co tam máte danou. Takže jeden takovýhle trojúhelník. Tam pokuste nějak jako aspoň odhadnout, jak říkám, máte naplatit, že tohleto TB je stejně veliké jako AB. Důležitá věc, že ta těžnice půlí stranu. Znamená to, když si uvědomíte, jak to funguje, že tenhle ten bod S určitě bude ležet teď, to tady vy tu těžnici máte nakreslenou, určitě bude ležet ta kružnici, která má tady střed v tom bodě B a má poloměr o velikosti té strany AB. Máte tam hned jako jednu kružnici, která se bude hodit. Jo? Čili tady tyhle dva body musí ležet na kružnici. Ten střed a to Ačko. A teď víte, že ten bod C je dvakrát tak daleko od toho Ačka, než ten bod S. Jo? Čili, že SA je polovina CA, neboli že tohle CA je dvojnásobek tohoto. No a teď do toho právě přijde ta stejnolehlost. Když tenhle bod vezmete jako střed stejnolehlosti a najdete si kružnici, která je dvakrát v té stejnolehlosti s tím koeficientem zobrazená s tímhletím středem, tak jak ta kružnice bude vypadat, když jste přímo na obvodu té kružnice? Je to kružnice s dvojnásobným poloměrem. A střed té kružnice máte tadyhle v tom bodě. Tadyhle malá kružnice s tou velkou kružnicí jsou stejnolehlé s koeficientem 2.
A znamená to, že když teď vezmete jakoukoliv přímku z toho středu té stejnolehosti a spojíte nebo protnete tou přímkou ty dvě kružnice, takže ta vzdálenost v těch dvou průsečíků od toho středu té stejnolehosti bude vždycky, ty vzdálenosti budou 2:1. A to vy tady potřebujete, aby to fungovalo 2:1. Takže když se vám povede tuhle velkou kružnici sestrojit a najdete průsečíky té velké kružnice s tou přímkou P, tak dostanete okamžitě dvě řešení pro bod C. A k tomu už potom dosestrojíte ten zbytek zase. Jo, čili využívá se při řešení, tady když jenom napíšu ten rozbor, stejnolehlost. Střed máte té stejnolehlosti v bodě A a koeficient té stejnolehlosti máte 2. A vy si v této stejnolehlosti zobrazíte tadyhle ten bod B na nějaký bod X. A zobrazíte si tam ty dvě kružnice. První kružnici vezmete jako kružnici s tím středem v bodě B a poloměr je teda velikost A, B. A pak si vezmete druhou kružnici, nějaká kružnice L. A to je kružnice, která má střed v bodě X a poloměr má teda 2, to AB. A tyhle ty kružnice jsou taky stejnolehlé. Jo? Čili ta jedna se převádí do té druhé. A bod C potom dostanete jako průsečík téhleté větší kružnice, pardon, kružnice s přímkou P. Čili tohleto L. Takže tady, kdybych to ještě tady dotáhla, tak tu budete mít ještě jeden průsečík a dostanete 2 trojúhelníky, protože máte dvě řešení, pardon, i střed, protože máte dvě řešení pro ten vrchol. Tak, omlouvám se tedy za přetáhnutí, ale jestli máte nějaké dotazy, tak určitě ještě můžeme vyřešit nějaké dotazy, nebo se budu teda těšit příště na viděnou u té geometrie prostorové, u té stereometrie. Tak děkuji. A přeji pěkné Velikonoce.